muzikanti, pozor na mě dejte. Pan Družba to dobře zařídí. Nejprve se stůl odklidí. Nech tě Minet nebo Landryš, Kozarádiš nebo Štajdiš, budem všichni veselí. Vyvat, páni muzikanti! Chaso, šlapání klobouku! Jaká by to hamba byla, kdyby žena muže byla? Jaká by to hamba byla, kdyby se jí dal? Zahrajte tu mo. A Mariánka neskákala, bež voda Františka má. A Mariánka neskákala, bež voda Františka má. Pomůžte mě na ovčírno, jsem malička, nedočírno. Pomůžte mě na ovčírno, jsem malička, tak. Jestli vy mě pomůžete, všetci za mnou polezete. Jestli vy mě pomůžete, polezete tam. Muzikanti, škopíček! Nalej mlíko do škopíčku, nalej mlíko do škopku, uděláme smetánečku, uděláme smetanu.